Takže dobré poledne, vážení kolegové, kolegyně. Pěkně vás tu vítám. Minule jsme hovořili o vlastní zkušenosti, o tom, jak sami zažíváme svoji existenci, svůj pobyt, jak říká Heidegger. A dnes bych tohle rád prohloubil. Dneska bych tohle rád prohloubil a trošku podrobněji se podíval na to, jak to, co vyjadřujeme v češtině tou krásnou frází, že se nějak máme. No, když někoho potkáte, tak se ho zeptáte, jak se máš. A předpokládáte samozřejmě správně, že se nějak má. Tohle to mít se, tak o tom bude dneska řeč. To, čemu je to do jisté míry navazuje na to, o čem jsme hovořili minule, asi jste už slyšeli, že pro tu vlastní zkušenost se sebou samým v běžných situacích se používá ve fenomenologii ten pojem pobyt, což je překlad německého Dasein, což byl, a to Dasein se vyskytuje už u Hegla a pak ho jaksi proslavil, nebo tou analýzou ho učinil známým Martin Heidegger. Ten překlad do češtiny pobyt je Patočkův a vlastně chce naznačit dva takové rysy toho pobytu. Ono by se, že ten Heideggerův Dasein by se tak jako na první pohled dal klidně překládat jako existence. Ale Heidegger volí tenhle pojem proto, že o existenci můžeme mluvit u kde čeho. Že řekneme, matematik řekne, existuje řešení. No, tak, jo, no, existuje nějaký živočich nebo něco takového. Je to něco, co se mě netýká. A ten Heideggerův pojem chce jakoby zdůraznit tu skutečnost, že ta existence člověka se ho bytostně velmi podstatně týká. Že člověk není jenom nějaký divák, pozorovatelný, brž, že je sám, tak říkajíc v tom, on je tou jednající osobou, není divákem toho světa. A to pobyt, jak si myslím, že ten překlad je pěkný, někteří ho překládají jako zdebití, což je trošku násilné, ale skutečně to slovo chce jaksi zdůraznit jednak jakousi přechodnost té věci, že toho našeho, jednak té naší existence a jednak také naší zkušenosti, která se proměňuje a tak dále, jak o tom dneska bude řeč. A za druhé, pro ní je důležité z toho fenomenologického hlediska je, že ta lidská existence, člověk vždycky je někde. On není to tak, jako že existuje, tak jako existuje kořen rovnice. No? Jako existuje, ale chyť si ho, že? Kde ho máte. Tak ten pobyt lidský je něco, co je někde, tak jak jsme o tom mluvili minule, že pro to naše sebeprožívání je podstatné, že žijeme vždycky v nějakém prostředí, v nějakém okolí nebo osvětí, kde tam se ten náš život odehrává. Není to tak, že bychom mohli být někde odpoutaní od místa a času. To české jak se máme, se v jiných jazycích vyjadřuje podobně, řekl bych méně důmyslně, Angličané říkají how are you, jak jste. Francouzi říkají comment allez-vous, jak chodíte. Ta zdůrazňuje tu aktivitu, to, že člověk je tak, že chodí, ne tak, že jenom je. A Němci říkají wie geht es Ihnen, jak se vám jde nebo chodí. Prostě v každém tom jazyce se, každý ten jazyk se snaží vystihnout určitou stránku toho, jak se sami k sobě vztahujeme, jak sami sebe vnímáme.
a to v té úplně nejzákladnější rovině, nezávislé na okolnostech, ať děláme, co děláme, vždycky se nějak máme, vždycky nějak jsme, vždycky nějak chodíme. A tohleto samozřejmě tady uvidíme za chvilku, že to s tím, že sami sebe máme, se nedá tak úplně absolutizovat. My se z části máme. Děvčátka, prosím vás, jestli vás to nezajímá, na chodbě je místa dost a bude, nikdo vás tam nebude rušit v tom, té vaší konverzaci. Pozoruhodné, že tohle musím říkat na vysoké škole, jako kdybychom byli ve školce. V tom, že to, že sami sebe nějak máme, neznamená, že se máme úplně v hrsti. Neznamená samozřejmě, že si tak úplně vládneme. K tomu se za chvilinku dostaneme. Ale přece jenom, ať je to jakkoliv, vždycky do jisté míry se nějak máme. A teď je důležité, že tohleto mít se, a teď ne zrovna v tom, řekněme, kvantitativním významu, jo, jako by se řeklo, má se jako prase v žitě. To teď nemám tolik na mysli, ale člověk sám sebe zažívá tu svoji existenci, prožívá v různých rozpoloženích. K tomu okolí se vztahuje různými způsoby a to je vlastně obsah té fenomenologické analýzy například v bytí a čase Heideggerovi. Samozřejmě můžeme rozlišit takové jako základní dvě polohy, přičemž které nazýváme být při sobě a být bez sebe. To jako nemůžeme brát doslova, že my vždycky jsme nějak při sobě, ale víte, co se tím myslí. Ta metafora je běžná, říká, nebyl jsem tak docela při sobě, když člověk něco provede, nebo když se opije, nebo a tak dále. A jednou je víc při sobě a jsou situace, kdy jsme bez sebe, takže jaksi nejsme tak úplně příčetní v tom, co děláme. Předně, nicméně je to tak, že člověk je schopen jakéhosi odstupu. Je schopen tu svoji situaci pozorovat, jenom díky tomu odstupu je schopen vybírat a volit. To je jaksi základní rovina toho, čemu běžně říkáme svoboda, totiž ta schopnost a možnost si vybrat, zvolit, nepodlehnout první příležitosti, která se namane, ale být schopen toho odstupu, uvážení a nějakého výběru a volby. Nicméně náš vztah k tomu okolnímu světu je dán velmi důležitě potřebou. My ho potřebujeme, neboť tam hledáme, scháníme to, co potřebujeme. Hledáme tam samozřejmě potravu, hledáme tam ale také přátelství, uplatnění, možnosti a tak dále. Člověk se k tomu, ta situace, v které se nacházíme, v které se ocitáme, může mít v sobě něco, co nás straší. Člověk může mít strach, může se bát. A naopak může také být nadšený, může po něčem toužit. Něco, co nemá, nebo co zahlédl a co by si velmi přál. A může se stát, že tyhle ty pocity ho jaksi přemohou, takže se od nich není možné odtrhnout. Že právě člověk není schopen udržet ten odstup, v kterém by byl schopen s chladnou hlavou vybírat, volit, hodnotit. O tom někdy mluvíme jako o posedlosti jakési. Jo, to slovo posedlost taky je expresivní, vyjadřuje to, že jako kdyby si člověka osedlalo něco jiného. Nějaké nadšení, nějaká hrůza, nějaká vášeň.
v češtině říkáme, že to se mnou mává. A Sigmund Freud, který se tomuhle hodně věnoval, to označil tou slavnou větou, že já není úplně pánem ve svém domě. Ta představa, že já jsem jaksi stoprocentním pánem sebe sama, že mohu stoprocentně ručit za všechno, co udělám nebo neudělám, to je, jako to tady je potřeba, Freud upozornil na to, že tak úplně není a že jsou situace, kdy člověk ztrácí tu vládu nad sebou. Běžně říkáme sebeovládání. A je tedy bez sebe a třeba trošku jako se i pak diví, co všechno udělal nebo neudělal. A dokonce člověk má dříve nebo více nebo méně často mívá chvíle, kdyby se sám sebe chtěl zbavit, kdy to ze sebou nemůže vydržet. To je typické pro dospívání, pro ten věk, kde se mladí lidé teprve hledají, mají pocity toho té ztracenosti a bezradnosti a tak dále. A samozřejmě to může vést až k tomu, že člověk by se chtěl sám sebe nějak zbavit. Na to lidé odjakživa měli různé techniky, ta jedna z nejstarších a nejběžnějších jsou drogy. Droga je prostředek, kterým se člověk aspoň přechodně zbaví sám sebe. Udělá si jakousi, uvede se do nějakého stavu, ty drogisté říkají změněného vědomí, kdy není sám sebou a kdy necítí tu svoji existenci jako břemeno, ale jako cosi, s čím si může hrát, co může létat a tak dále. A to, no tak to zbavit se sám sebe nemusí ještě znamenat sebevraždu, i když i sebevraždy jsou z velké části motivovány tou touhou nebo pocitem, že se člověk nutně musí sám sebe zbavit, že tu existenci nemůže unést. Ale i v těch mírnějších podobách člověk, který se jde opít, člověk, který si dá nějakou drogu, tak do jisté míry se vždycky snaží, jde mu o to, aby se zbavil té tíže toho bytí se sebou. A z tohohle také už vzniká ten velmi starý náhled nebo staré pozorování, že když je člověk sám, Nietzsche to vyjadřuje tak, že když je člověk sám, tak jsme vždycky dva. Máme vždycky to člověk je schopen se podívat sám na sebe, je schopen té sebereflexe, která je často příčinou těch jeho problémů. Člověk se dívá, reflektuje sám sebe a teď zjišťuje, že nedostává svým představám, že by měl vypadat jinak, měl by být jiný, měl by dělat něco jiného, měl by umět něco jiného a tak dále a tak dále. Něco, co k člověku velmi podstatně patří, tahle schopnost toho odstupu, ale jaksi nesmí dojít tak daleko, aby se člověk jako to se sebou nemohl vydržet. Já jsem si teď pro ten výklad vybral výklad, který pochází od Emanuela Levinase. V té jeho slavné knize Totalita nekonečno je kapitola, která se jmenuje Ekonomie, tuším, a kde Levinas podává takovýhle výklad toho, jak vlastně člověk, jak vypadají ta naše rozpoložení, jak se v té své přítomnosti, v tom svém přebývání zde, jak se cítíme a jak se k sobě vztahujeme. Tohle je inspirováno také tím Heideggerem. Heidegger rozlišuje na jednom místě v bytí a času jakoby dvojí takový vztah ke světu, nebo přesněji řečeno vztah k věcem. Heideggerovi jde o vztah k věcem a rozlišuje ten vztah, kde tu věc považujeme za nějakou, hledáme v ní nějaký užitek, nějakou potřebnost, tomu říká příruční soucno, že? Něco, co je při ruce.
co hledáme, protože s tím chceme něco udělat. Jo, když člověk, když v bytě lítá moucha, tak hledáte mucholapku nebo hledáte plácačku, čím byste tu mouchu zaplácli nebo vyhnali. Tak tam se k těm věcem vztahujeme jako k něčemu, co jako užitkovému nástroji. A vedle toho, od toho odlišuje ten stav, kdy se k těm tom okolí, k těm věcem ve světě vztahujeme s takovým jakoby nezúčastněným zájmem, jako by se nás netýkali. Tomu se v češtině říká výskytové soucno. Prostě něco se tu vyskytuje, ale mě se nijak netýká. Levinas tuhle dichotomii, slavnou heideggerovskou dichotomii, jaksi kritizuje a říká, že těch poloh je mnohem víc a nedají se shrnout, tak jako u Heideggera, pod ten jeden společný pojem starosti. Heidegger, jaksi, když má vyjádřit jednoduše, stručně pobyt, tak říká, že jeho charakteristikou je rozumějící starost. Se stará. Možná by bylo lepší, ale překládá se to do češtiny jako starost. I když možná překlad péče by byl lepší. Tam totiž nejde o to, že by člověk byl ustaraný, ale o to, že se ho to bytí zde, to pobyt a existence se ho vždycky týká. Vždycky mu o ní jde. Není to něco, co bych jen tak jako mohl konstatovat a s čím bych mohl zacházet, jako kdyby to nebylo moje. Tak to důležité je, že ten pobyt to není něco, co bych jako měl, ale jsem to já sám. Je to moje vlastní existence v určitém situaci. Ten Levinasův výklad začíná tím, že člověk jako na nejzákladnější úrovni žádnou starost nemá a prostě se těší ze života. To moc hezký výklad, který používá proto takový pojem, který je poměrně jako výmluvný, říká tomu koupat se v živlu. Člověk je vždycky jaksi v živlech, to znamená, nemusí být zrovna ve vodě, ale je prostě na vzduchu, je slunce, je země, může být voda. A člověk v tomhle tom nějak spočívá a těší se z toho, že mu nic nechybí. To je docela důležitý rys tohohle stavu, toho koupání v živlu. Ostatně, kdybychom chtěli hledat nějaký příklad, tak se říká, že miminko spí, že člověk spí jako nemluvně po koupání. To je ono, že? Takový ten stav, kdy je všechno v pořádku a člověk se jenom těší z toho, že prostě je. Samozřejmě zvířata ho umějí, že tak. Ale je důležité si uvědomit, že člověk ho také má, také ho známe, kdy jaksi ten svět pro nás je jakési příjemné prostředí a nic jiného. Kdy člověk jenom jaksi relaxuje na slunci nebo ve vodě, nebo je to, co hledáme, když si chceme odpočinout. Podstatné ovšem je na tomhle stavu, tomhle tom bezstarostném spočívání, koupání v živlu, podstatné je, že nevydrží moc dlouho. Dřív nebo později člověk, jako každý jiný živočich, má své potřeby a ty se dřív nebo později začnou ozývat. Hlad, žízeň a tak dále. A tím je, tomuhle stavu je konec. Ve chvíli, kdy začnu cítit nějakou potřebu, to nemusí být jenom bolest, ale může to být, stačí právě taková věc, jako je, že něco chybí, je mi zima, je mi horko, tak dále, tak to člověka z tohohle stavu vyburcuje a donutí ho to, aby se začal starat. Jinými slovy, objeví se potřeba, já jsem si popsal zimu a hlad,
a která vyžaduje najednou, jako musím v sobě probudit určité schopnosti a musím začít něco hledat, schánět, snažit se. Když je mi zima, tak si se budu koukat se nějak obléct, nebo se zatopit, nebo se na slunce a tak dále. Zkrátka, každá ta potřeba, která se člověku vyskytne, musí vyžaduje po něm, aby něco začal dělat. A to je jaksi docela jiný postoj k životu, k té přítomné chvíli, než to prosté spočívání. Charakterizuje ta cílevědomost, to, že najednou člověk jaksi musí zaostřit pozornost na tu jednu potřebu nebo na to, co mu zrovna chybí, a teď s tím se snažit něco udělat. To není jenom tak, že by střídání třeba zimy a tepla bylo jenom, že by zima byla jenom něco, čemu se člověk brání. Naopak to střídání je pro jaksi dobré prožívání docela důležité. Člověk vždycky potřebuje nějaké střídání těchto poloh a kdyby se nestřídali, tak ho začne ten stav nudit. To je také jedna z těch potřeb, které všichni znáte, když člověka nic nebaví a hledá, čeho by se chytil. Takže právě to střídání je něco, co jaksi tu lidskou existenci vlastně formuje. Tady jsem si napsal známé přísloví, že hlad je nejlepší kuchař. Kdo nemá hlad, tomu nic pořádně nechutná. Kdo nemá žízeň, neví, co je dobrého na pivu. A tak dále, a tak dále. Prostě ty v téhleté střídě, v tom střídání těch potřeb se vlastně ten náš pobyt jakoby rozvíjí, jako je tam, dostává tu svoji plastičnost jakousi. Není to totéž jako jenom někde ležet a bojovat se spánkem. Tak tohle je docela zajímavé, že na to střídání těch poloh je vlastně člověk zařízen už jako živý organismus. Jsem tady na začátku toho kurzu jsem vykládal ty anatomické a fyziologické věci. Tady je třeba připomenout, že že náš organismus často neudržuje nějakou stálou hodnotu, ale naopak funguje v jakýchsi rytmech. Jo, tak srdce, krevní tlak se vám 70krát za sekundu změní, stoupne a klesne. Jako kdyby ten organismus vyřeší ten problém jaksi rovnováhy nebo jakéhosi přiměřeného tlaku tím, že ho nechá střídat. Že to též se týká dechu, který také není spojitý, člověk prostě má vdech a výdech. A takže řada těch jaksi tělesních parametrů se vlastně neustále mění. A tím se jaksi usnadní to, že se tam najde někde ten rozumný střed nebo ten rozumný stav, který tomu té dané činnosti nebo té dané situaci odpovídá. Takže to, že se věci střídají, je patrně pro takový život, jaký na Zemi známe, docela charakteristické. Jo, to se týká samozřejmě také střídání dne a noci, možná i léta a zimy, v každém případě. A umíte si představit, že jaksi stav, kdyby pořád byla všude stejná teplota nebo stejné světlo, nebo to tak, by nám asi nevyhovoval. Asi by nám
s tím měli problémy, kdyby nepřišla noc nebo ráno nezačal, nevyšlo slunce. A teď k tomu. Ty potřeby jsou takové, že k tomu, abychom ty své potřeby, ty nouzy, kterou cítíme, to, co nám chybí nebo naopak přebývá, když si s tím chceme poradit, tak to vyžaduje, abychom začali pracovat. Levinas, myslím správně, uvádí práci dohromady, dává práci dohromady právě s tomhle, s tou jaksi potřebností. A to znamená, už jsem řekl, že člověk se musí začít chovat cílevědomně, musí za něčím jít a dřív nebo a z velké části bude potřebovat něco získat. Když má žízeň, tak musí najít někde něco k pití, a to, co najde, tam nenechá ležet, nýbrž to vypije. Čili to vlastně zlikviduje, podobně potravu a jiné věci. Takže ta práce souvisí s tím, čemu on říká vlastnictví, že člověk vlastně z toho světa kolem sebe vytrhuje jednotlivé věci a dává jim svůj smysl, svoje určení. To, já nevím, hruška na stromě, tam není od toho, abych ji snědl. Člověk ji z té její souvislosti vytrhne a dá jí své určení tím, že ji sní. To je obrat, to je jaksi myšlenka Hegelova tohle. Velmi pěkná, že člověk vlastně se zmocňuje těch věcí, které vidí kolem sebe a dává jim nějaký jiný účel, než který třeba měli. Neohlíží se na to, jaký účel měli v té přírodě a dává jim svůj vlastní. A tím právě proto, že z velké části se jedná o věci, které musím schánět, které dají, které vyžadují nějakou starost, vyžadují nějaké úsilí. Dneska bychom řekli, stojí nějaké peníze třeba. Ale že v té elementární rovině se to nepořizuje za peníze, že musí opatřit. Ale v každém případě jsou to věci, které se nedají, které jsou omezené, které, a o které může kde může vzniknout nějaký spor. Jo, když je nouze o jídlo a někde se objeví něco v jídlu, tak se dá očekávat, je přirozené, že tam vznikne nějaký konflikt, protože prostě se té potravy není dost pro všecky třeba. Tak to souvisí s tou, a to je právě to, by se muselo začít vykládat jaksi smysl vlastnictví jako právního institutu, jako právního zařízení, které se snaží redukovat tyhle konflikty. To znamená, snaží se ty věci přisoudit někomu. Každá věc někomu patří a ten někdo s ním může zacházet a všichni ostatní jenom s jeho souhlasem. K tomuhle tomu slouží člověku obydlí neboli dům. A zase je rozdíl jako mezi člověkem, mezi ten vztah ke světu bude jiný u člověka, který přespává v lese pod stromem a ráno hledá něco k jídlu. A člověka, který naopak žije v domě nebo v nějakém přístřeší a tam si nosí ty své kořisti. To, co v tom okolním světě ukořistil, co získal, našel, případně vypěstoval, vyrobil a tak dále. A Levinas říká, že právě tady v tom obydlí si člověk vytváří jakési umělé osvětí, které je jeho. Proto to je jakoby antropologický smysl takových věcí, jako je soukromí, jako je nedotknutelnost bytu nebo domu. To je něco, co prostě i ta veřejná moc musí respektovat, že člověk potřebuje mít takovéhle místo, kde si sám říká, kdo tam bude s ním,
kde ti ostatní jsou tam na jeho pozvání, jiní tam nemají co dělat, a kde může mít schované ty své věci, které si tam natahal z té veřejné přírody. Tedy se děje něco takového, jako jakási privatizace, jakési přisvojení. Jo, když prostě najdete na stromě růžku, no tak jako buď ji tam necháte viset, anebo ji znárodníte, jak se u nás říkalo. To jest, odnesete si ji domů. Že? Teď už je vaše. Právní řády, právní systémy rozlišují tohle ten stav a uznávají to primární přivlastnění, které spočívá v tom, že někde něco najdete. No tak u moderního člověka už je to spíš výjimka, kdyby většinou se neživíme tím, co jsme někde našli, leda, že bychom to našli doma v ledničce. Že? Tak doma máme takovýhle jakoby archaický způsob života, že co je v ledničce, to je volně dostupné a kdo se toho první zmocní, tomu to patří, ten to sní. Ale jak v tom veřejném prostoru to takhle není a i když s tím někteří lidé mají jistý problém, že si uvědomit, že něco je moje a něco není. Tak člověk je v tom domácím režimu, žije jako ten lovec a sběrač, to jest kdykoliv doma něco objeví, tak se do toho pustí, ale jinak v tom veřejném to takhle není a je to jakási, no a to obydlí dům je tedy jakési prodloužení mého těla, je to, jo, patří ke mně, to je docela důležitá věc právě proto, že jaksi být bez toho je pro moderního člověka jako velká újma. My si těžko umíme představit, tak jistě jsou bezdomovci, že? Ale vidíte, že když se někam jdete podívat, kde lidé žijí, tak vidíte, jak se snaží něco podobného si udělat někde v tunelu metra, nebo v kanále, nebo pod mostem a tak dále. Prostě udělat si něco, nějak se k tomu aspoň přiblížit. A tak to člověk takového něco, kde je jakoby pánem, kam si může přinést věci, které považuje za své, a kde jaksi přístup druhých lidí považuje za nějakou svoji újmu, to patří k člověku právě proto, že potřebuje to soukromí a případně nějaké zásoby. Hegel v téhle souvislosti mluví o skutečnosti svobody. Říká, že teprve, když si člověk může dát tohleto elementární životní prostředí, okolí, které je jeho a kde ho ti druzí neruší, tak má smysl mluvit o nějaké svobodě. Dokud se jenom pohybuje, jaksi ne, tak těžko o svobodě hovořit. Ten dům ovšem to obydlí. Jo, ještě jedna tam takový hezký detail, že člověk, když si udělá to přístřeší, možná se na to pamatujete, když jste si jako děti stavěli domečky, nebo si hráli někde v křoví nebo pod stolem domácnost, tak člověk si tohle vyzkoušel. A tak je to především ten první efekt je ten, že jste méně závislí na tom, co se děje venku. Když venku prší, tak doma většinou neprší. Když venku je zima, doma může být teplo. To je ohromný vynález, že to je báječná věc. Ale takže člověk může jakoby si takhle jakoby oddělit kousek prostoru, kousek světa, kousek půdy, chcete-li, kde je svým pánem a kde si zařídí prostředí jakž takž podle svého. Zase si vzpomeňte, že tohle dělá ten organismus uvnitř. To první, co dělá organismus, je, že se oddělí od toho svého okolí a zařídí si, aby vevnitř
měl, já nevím, jinou teplotu, jiné pH, jiné složení, než které je venku. Je to podstatná věc každého organismu, to, co každý organismus vlastně udržuje v životě, je rozdíl mezi parametry toho prostředí uvnitř a venku. Stačí si jenom připomenout třeba tu teplotu, která u každý, nebo ne každý, ale kterou živé organismy udržují uvnitř těla. A něco podobného tedy dělá člověk tím, když si udělá, když se obklopí tím obydlím. To není jenom to obydlí není jenom nějaký nástroj. To není jenom něco jiného, než je, co já vím, bicykl nebo auto nebo něco takového. Prostě je to jakýsi přístroj na to pobývání. Je to to místo, kde člověk může pobývat a kde se tedy obklopí tím umělým světem podle svých představ, samozřejmě v rámci možností. No a vrchol tohoto, vrchol té mazanosti toho obydlí je to, že se takhle sková před tím deštěm a sněhem a horkem a já nevím čím ještě. A teď si udělá, ale do stěny si udělá okno. Takže se může z toho okna koukat ven. Může se koukat ven, jak tam prší a tady neprší. Tím je jakoby ta zkušenost toho obydlí je umocněna tím, když se můžete podívat z okna, co se to tam venku, jak se tam, jak říkáme v češtině, žení čerti. Jo? Nějaká kumelenice, nebo vichřice, nebo liják a tak dále. No a tenhle ten domov je, nevím, asi je člověk ze staré školy, trošku tradicionalista, a jak si považuje domov za to místo, kam muž uvádí ženu. Prostě tak jako u ptáků se předpokládá, že se jako postaví hnízdo a tam se teď bude něco dít, tak ten dům plní u člověka trošku funkci toho hnízda. A ten domov není jenom pro mě, je místem, kam mohu někoho pozvat, to je taky důležitý téma, který objevil vlastně Heidegger, nebo ta pohostinnost, to, že člověk, když si něco zařídí, tak to většinou nechce si nechat sám pro sebe. Chce do toho někoho pozvat, chce to s někým sdílet. Pohostinnost a vrcholem téhle pohostinnosti je rodina, která čeká, až se do ní přijdou děti. To je jakoby, a to je v té jeho jakoby vrchol toho, co vlastně člověk v životě může zažít. Že připraví podmínky pro to, aby se uchytil nový život, který ho prodlužuje, který pokračuje a tak dále, který není jeho, který je něco. A ty kapitoly o tom novém životě patří k tomu nejhezčímu, co Levinas napsal. No ale teď jedna z těch, tak to je jakoby v tom Levinasově pohledu, tohle je jakési vrcholení, jakýsi vrchol toho, co člověk může očekat, na co se může těšit, ale v té filozofické tradici se velmi často a vlastně soustavně se mluví o štěstí. Že to, co člověk vlastně hledá, je štěstí. A to je docela důležité téma, i dnes bychom asi něco takového možná řekli, že byste možná také řekli, že člověk hledá štěstí, ale měli bychom trošku problém s tím, co si pod tím představit. V čem to štěstí, jak to štěstí hledáme, co to je? Na jedné straně máme, už samo to slovo je mnohoznačné. My říkáme, mluvíme o štěstí, když člověk unikne něčemu. Jo? Když spadne cihla a člověk je vedle, jako zdá, tak se řekne, měl štěstí.
ta cihla spadla vedle. Když si člověk vyhraje nějakou, něco, nějaký peníze, tak se řekne, že má štěstí. Ale to je něco, to ještě vůbec neznamená, že je šťastný. Že, jo? Takže to štěstí jako jakýsi prožitek, to, co člověk hledá, je asi něco jiného. Může s tím souviset. Může to být tak, že když člověk vyvázne z nějakého velkého nebezpečí, takže je možná blíž tomu cítit se šťastný. Je možné. Ale je to něco jiného. A tak Aristoteles má takovou etika Nikomachova, začíná tím, že každý člověk touží po štěstí. Tedy to, co lidé hledají, je podle Aristotela vždycky štěstí. To nemá velký smysl tenhle výrok kritizovat, protože on je spíš, bych řekl, jakousi definicí toho, po čem člověk touží, definicí toho štěstí. Štěstí je to, po čem člověk touží. A asi ho neumíme vymezit lépe jinak. Mohli bychom říct, že to štěstí je nějaké uspokojení potřeb. Ale tak tomu ku podivu v běžném řeči nerozumíme. Když se člověk si koupí rohlík na ulici a sní ho, tak neříkáme, že má štěstí. To je něco jiného. To uspokojení potřeb je fajn, ale aspoň v češtině tomu tedy štěstí neříkáme. Naproti tomu je potřeba říct, že mají, Marcel Proust říká, že má takovou kritiku té představy štěstí. Říká, že štěstí prospívá tělu, ale ducha rozvíjí zármutek. A ta trápení, utrpení, to je to, co rozvíjí lidského ducha, kdežto to, že jaksi ta spokojenost nebo to uspokojení potřeb tomu duchu moc neprospívá. Tohle je z Labriéra. Stydím se být šťastný, když vidím, že jiní šťastní mají bídu, trpí bídou. To je docela důležitý postřeh, že člověk jaksi je vlastně pro člověka docela přirozené, že cítí trápení, nouzi, bídu druhých lidí a vlastně mu brání v tom, aby byl úplně šťastný. Proto se jaksi lidé, kteří si chtějí hodně užívat svých možností, tak se musí hodně uzavřít. Když vidíte takový ty sídla těch velmi bohatých lidí, celá ohražená, opevněná, hlídaná a tak dále, tak je to právě proto, aby tam nepronikaly jako ozvěny té bídy nebo té nouze, která řádí kolem. A konečně to štěstí se ukazuje spíš jako něco, co jako jakýsi nechtěný vedlejší účinek něčeho jiného. Valéry si všiml, že šťastný organismus o sobě neví. Když člověk je šťastný, tak se dívá mimo sebe. Rozhodně šťastnému člověku nenapadne, aby si moc prohlížel a moc se věnoval svému organismu. Když je šťastný, tak se věnuje něčemu jinému. No a ten krásný výrok Alénův, který to doplňuje, štěstí je odměna těch, kdo ho nehledali. My skutečně neumíme říct, v čem to štěstí spočívá. Můžeme ho, ku podivu ho umíme vymezit tam, kde je vlastně negativní, jako v tom případě, že člověk má štěstí, když ta cihla spadne vedle.
ale v tom pozitivním významu ho vlastně neumíme uchopit. A tohle, že skutečné štěstí je něco, co se vyskytuje jenom tam, kde to člověk nehledá, člověk hledá něco jiného a přitom se může přihodit, že zažije štěstí, protože se mu něco podařilo, něco přišel, něco dostal, něco a tak dále, tak ta představa, že by člověk jako v životě se cílevědomně hledá štěstí, ta asi moc produktivní není. Kdyby si člověk řekl, a teď budu šťastný, tak nevím, jak by to dělal. To je takový paradox právě toho štěstí a těch teorií, kterého kladou jako cíl. A teď se ještě, protože jsme hrozně pozadu, tak se musíme ještě podívat na jednu další přednášku. My jsme letos velmi pozadu. A ještě budeme. Mluvili jsme o tom, že tam, kde člověk se jakoby probudí z toho jeho potřeby, probudí z toho koupání v živlu, takže musí začít jednat, musí začít něco dělat. Jednáním rozumíme činnost, která je víceméně promyšlená, cílevědomá a řekněme svobodná nebo volně zvolená. To jednání musíme odlišit od prostého reagování. Když jedete v tramvaji a na tramvaj sebou cukne a vy někomu šlápnete na nohu, tak řeknete, promiňte, já nerad. Je to něco, co jste sice způsobili, ale nemůžete za to. Podobně je to v takových jako spontánních reakcích, když jdete po tmavé chodbě a někdo vyskočí za rohem, tak se leknete, uskočíte a když do někoho vrazíte, tak taky můžete právem říct, já nerad. Tak je plno věcí, které prostě uděláme, ale nedá se říct, že by to bylo naše jednání. Jsou to spontánní reakce, dá se to zahrnout pod ten široký pojem chování, ale není to jednání, protože to není nic cílevědomého, rozmyšleného a tedy také mého. To člověk, který chce jednat, musí dávat pozor, musí se těm reakcím člověk často musí bránit. Člověk nemůže vždycky ta bezprostřední reakce, která by ho napadla, není to nejlepší, co člověk může udělat. Možná si na to vzpomenete v dětství, když nám někdo dal facku, tak jsme mu ji vrátili. Později jsme pochopili, že to není to nejlepší, že jsou lepší způsoby, jak se tomu bránit, že člověk může si začít hvízdat a tak dále, prostě, že ta bezprostřední reakce, to první, co mě napadne, není vždycky to nejlepší, co mohu udělat. Myslím, že rád vyprávím takovou dětskou anekdotu, myslím, že jsem tady ještě nevyprávěl, jak ten člověk jde navštívit nějakého přítele a zaklepe, vejde dovnitř a tam sedí ten přítel u stolečku a proti němu sedí pes a hrajou spolu karty. A ten návštěvník se úplně strašně překvapený a skoprnělý a když ty dva dohrajou, tak říká, no ty máš ale geniálního psa, on umí hrát karty a ten koho jde navštívit, říká, ale ne, je to úplný pitomec, vždycky, když dostane žolíka, tak zavrtí ocasem. Ten hráč pokru musí dát pozor, aby když dostane dobrou kartu, aby nezačal vetět ocasem, aby to na něm nebylo vidět. Člověk je jaksi lstivý tvor a
A často si musí dávat pozor, aby nedal moc najevo, co ve skutečnosti cítí. Proti tomu jaksi bezhlavému a zbrklému reagování nás jako děti učili, že máme počítat do 10. To neznamená, že by 10 bylo nějaký psychofarmakon, ale znamená jenom, že se má to, že se ta odpověď na něco se má nejdřív rozmyslet. Že není dobré začít jednat. Že se má nejdřív přemýšlet a pak teprve jednat, pokud to jenom vůbec je možné. A konec konců jsme se později naučili, a sám si myslím, že to je jaksi vstupní brána dospělosti, když člověk si začne uvědomovat, že každá věc, která se stala, se může také někomu, že se můžeme vždycky zeptat, kdo to udělal. A že jaksi není dobré, když člověk počítá s tím, když člověk zapomene na tuhle tu otázku, když něco dělá. Že tedy musíme počítat tím, že se někdo zeptá, kdo to udělal. Možná jste už někdy slyšeli, mám ho skoro v každé přednášce, výklad o tom, co to je svoboda. Já ho dnes udělám jenom velmi stručný, můžete si ho přečíst v knížce a možná jste ho už někteří také slyšeli. Slovo svoboda je fenomén, který vzdoruje nějaké definici. Lidé si pod svobodou představují velmi různé věci a i když tu šíři významovou trošku omezíme, v češtině svobodný znamená například neženatý. To v jiných jazycích není, to je česká specialita, ale je velmi zvláštní význam, který umíme si dát dohromady s těmi, ale i kdybychom takovéhle jaksi okrajové významy nechali stranou, tak pořád ta představa svobody je strašně široká. Já se ji snažím vystihnout takovými třemi zkušenostmi. Nemá smysl hledat definici, ale má smysl ukázat takové tři, řekněme, ideálně typické situace, tři modelové situace, v kterých zažíváme něco jako svobodu. Ta první, kterou všichni znáte, přinejmenším ji znáte z reklamy. Je představa svobody jako toho, že mi nikdo nebrání, abych mohl dělat cokoliv mě napadne. To je samozřejmě za normálních okolností se do takovéhle situace člověk jen tak nedostane, ale má na to, právě ty reklamy mu to připomínají. Když vidíte na reklamě nějakého kauboje, který jede prérií, tak si říkáte, to je panečku svoboda, že není tam nikdo tam, široko daleko nikdo není, nejsou žádné ploty, žádné cesty, žádné cedulky, které by něco zakazovaly, prostě můžete kam chcete. A tahle ta představa svobody jako to té absence překážek nebo obstrukcí je poměrně rozšířená a něco na něco do sebe má jistě. Přiznejme, že asi každý člověk si tohle má zažít, nebo potřebuje tohle zažít, kdy se nějakých těch překážek nebo zábran vlastně zbaví. Bych to ze své zkušenosti mládí a dětství a mládí, tak pro nás to tenkrát bylo, že jsme čekali, těšili jsme se, až dostaneme klíče od bytu. Si říkali, až budu mít klíče od bytu, to bude svoboda, budu moct jít kam chci, nemusím nikde vysvětlovat, co jsem tam dělal, kdy přijdu, proč a tak dále. Prostě jdu, přijdu, odejdu a přijdu. Tohle, tak od té doby jsem samozřejmě ty klíče nosím, už dávno pro mě nejsou symbolem svobody, ale vzpomenu si na to, kdy jsem po nich toužil jako po jakémsi rozšíření svých možností. A tuhle tu elementární svobodu jako
absenci omezení můžeme také popsat jako rozšíření možností. Ale pozor, ten cowboy v té prérii nebo v arizonské poušti, ten tam si může připadat svobodný, protože je tam sám. Ale jenom do té chvíle, dokud je všechno v pořádku a dokud, kdyby mu například utekl kůň nebo kdyby si zlomil nohu, tak tam oba žalostně zahynou a zbydou z nich, najdou se po nich jenom ohladané kostičky. Ty ještě jaksi drastičtěji je to vidět, no, tak ten kauboj, člověk na světě vždycky je omezován při nejmenším gravitací. No, my nemůžeme lítat. Jsou lidé, kteří se té gravitace zbavili. No, to jsou kosmonauti. Když kosmonaut vystoupí z toho vesmírného přístroje, tak teď se může pohybovat nejenom jako ten cowboy doprava, doleva, dopředu, dozadu, ale taky nahoru, dolů, kam chce. A přece je otázka, jestli to znamená větší svobodu. Protože ať se hejbe kamkoliv, všude je to stejné. Ať se pohne kamkoliv, všude je prázdno, zima, tma. A tak se nakonec rád zase vrátí zpátky mezi lidi do toho vesmírného vehiklu. To, na tom je vidět, že to, co myslíme svobodou, není jenom ta možnost si vybrat z mnoha možností, ale také to, aby ty možnosti se opravdu od sebe lišily. A tohle je něco, co... No, takže ten toho kauboje fakticky pro nám se zdá, že má doví jaké možnosti, ale on je moc nemá, protože kamkoliv se vrtne, všude je to stejné. Tuhle jako variantu, nicméně, jak jsem řekl, ta zkušenost, že jsme se zbavili nějakých omezení, které jsme měli jako děti, ta je důležitá, to si každý člověk potřebuje projít. Jenomže přijde na to, že to není všechno, že to nestačí. Ta druhá věc, totiž, že ta možnost, šíře možnost je daná tím, že ty možnosti jsou různé. Že to není tak, jako se vypráví o Henry Fordovi, že říkal svým zákazníkům, u mě můžete mít jakékoliv auto v jakékoliv barvě za předpokladu, že bude černá. Tak tohle je to, co tu svobodu omezuje, že když všechny jsou černé. Ale naopak máme také zkušenost s tím, kde se nám ta rozmanitost předvede v jakési impozantní formě. A to je obchodní dům. Obchodní dům nebo velká samoobsluha, to jsou expozice možností. Si uvědomte, že jste to už asi jste s tím vyrůstali. My se ještě pamatujeme na doby, kdy to u nás nebylo a kdy lidé, když přijeli na západ, tak se vraceli s vyvalenýma očima, co všechno tam lidé mohou mít. A je pravda, že ta forma té samoobsluhy, to znamená, že člověk si ty věci sám může vybrat, je jakoby velice přitažlivá a krásně dokumentuje tu jako svobodu, jakožto svobodu výběru. Tak to je zase něco, co si... A samozřejmě ta svoboda výběru je něco jiného, než nepřítomnost překáže. Jsou lidé, kteří... Tahle ta svoboda výběru je strašně přitažlivá, proto jsou lidé, kteří tráví víkendy v těch nákupních střediscích. Jo, jsou to taková poutní místa, kam lidé zajdou, když někam přijedou. A tam se jaksi příjemně tráví život tím, že se třeba jenom dívají, nemusí nic nakupovat, ale stačí ten pocit, co všechno by mohli mít, kdyby měli peníze a kdyby chtěli. A přece to také není všechno. Já vždycky tady cituju svoji manželku, která si jednou šla koupit boty do nějakého velkého obchodního domu s botama a přišla domů a říkám, tak co máš boty? A říkám, nemám, žádný tam neměli.
to samozřejmě pravda není, byly jich tam stovky, ale jedny byly oškliví, jedny byly drahý, jedny tlačili, zkrátka přišla v těch, kterých odešla. A tohle člověk přece dobře zná, že sice ty samoobsluhy a ty obchodní domy jsou jakési parády, jakési představení těch obrovských možností, těch tisíců věcí, které byste mohli mít, tak přece, když se tam jdete jen tak okukovat, tak máte dojem toho obrovského bohatství. A když tam chcete koupit nějakou určitou věc, tak se vám často stane, že ji tam nenajdete. A to je dáno tím, že vy sice máte výběr z možností, ale ty možnosti jsou pevně dané, připravil vám je tam někdo jiný. A teď je otázka, jestli že je tam připravil někdo jiný, znamená také, že nemůžeme nijak ovlivnit. A to je asi to, co nám chybí. Manželka by si tam byla vybrala, kdyby byla mohla ty boty nějak ovlivnit. S botama to asi nejde, ale je tedy otázka, jestli si umíme představit nějaký model, kde si lidé ty možnosti připravují sami, kde nejsou odkázáni na nějakou instituci, která jim je jakoby nabídne. A to v té sestavě, v jaké oni uznají za vhodné. Zdá se mi, že takovou příležitostí, kde si lidé vzájemně nabízejí možnosti jednání, je hra. Je soupeřivá hra, kde se postaví proti sobě dvě mužstva nebo dva hráči. A teď, jak si oba dva hrají velmi zvláštní uspořádání, velmi paradoxní, protože znamená, že se dva lidé postaví proti sobě a nechají se jakoby přehrát si ten konflikt. Když je ta hra dobře vymyšlená, tak vyhrát může vždycky jenom jeden, a tedy to je místo, kde se opravdu ten konflikt musí vybojovat. Ale protože je to hra, tak to znamená, nejde v ní o život, nejde v ní a u té amatérské hry nejde ani o peníze, tak a protože jsou tam vymyšlená pravidla, tak se ti lidé přitom nemusí potlouct. Jakkoliv se oba dva musí do té hry pustit ze vší vážností, no, fotbalisti říkají položit se do hry, musí opravdu si tělem i duší sledovat ten herní cíl, ale protože ta hra má nějaká pravidla, je nějak vymezená, a protože nejde o život, tak si ti lidé mohou sehrát, aniž by si uškodili a ublížili. A teď si všimněte, že v té herní situaci ta hra má několik významných rysů, které ji odlišují od těch předchozích dvou modelů svobody. Hru nemůžete hrát v arizonské poušti. Hru musíte hrát mezi lidmi, potřebujete protihráče. Hra se musí jakoby oddělit od toho normálního života. O tom je dneska bohatá literatura. Hra je oddělená hřištěm, je oddělená v čase nějakým signálem. Hráči se často převlékají, když jdou hrát, aby bylo jasné, že teď nejsou v tom běžném světě. A jakmile jsou v tom herním světě, tak si mohou být jistí jednak, že jim nic moc nehrozí, od toho jsou ta pravidla, případně nějaký rozhodčí. A za druhé, to, co jestli v té hře vyhrají nebo prohrají, se nijak nepromítne do jejich života. Člověk, který, tak když si vezmete šachy, tak to je model válečného střetnutí, to je válka. A přece, když ji prohrajete, tak nebudete popraveni jako neúspěšní vojevůdci, ale otočíte to prkno a dáte si znova. Hra je v tomhle tom, jako
vám zaručuje, víceméně zaručuje, že se vám nic nestane. Ať děláte, co děláte. A ten prospěch z té hry je vlastně jenom ten pocit výhry, který dokonce často jako ti hráči mají až na druhém místě. Je totiž zajímavé, že když, jo, mluvím tedy o amatérské hře a soupeřivé hře, která ukazuje svobodu tak, jak ji v realitě prožíváme. To znamená jako svobodu jako setkání, případně střetnutí s druhými lidmi. Ne jako volnost na pustém ostrově a ne jenom jako nákup v obchodě, ale jako jakousi souhru a protihru s jinými lidmi. A to je zvlášť důležité, protože řeší ten problém, že svoboda jako absence omezení znamená samozřejmě konflikt. Když si řeknete, jako můžu všecko, no tak dřív nebo později se narazíte na někoho jiného, s kým vznikne ten konflikt. Soupeřivá hra ho jakoby předem započítá a ukáže jeho řešení. To řešení je v tom, že každý sice chce vyhrát, ale musí se řídit pravidly a ta hra má ještě navíc, může mít nějakého rozhodčího nebo soudce, který jaksi ty nejednoznačné situace vyřeší. Tohle je cesta, kterou se všechny lidské společnosti vydaly. Všechny jaksi rozvinutější systémy společenské vycházejí z té zkušenosti hry. A jaksi zakládají svobodu ve společnosti na tom, že lidé dodržují nějaká pravidla. To dodržování pravidel je pro tu hru strašně podstatné. Když vyhrajete, byste vyhráli jako švindlem, tak z toho nemůžete mít žádnou radost. Vypravuju, že mám mladšího bráchu a když jsme spolu, když nás dědeček naučil šachy, tak já jsem ho hladce porážel, protože on byl menší. Pak se to trošku naučil a jednou jsem byl v obtížné situaci. Když brácha je roztržitý a koukal se často z okna, tak jsem si všiml, že můžu ty panáčky, který mě sebral, si je můžu vrátit zpátky. A když je správně postavím šikovně, tak to by v tom byl čert, abych to nevyhrál. Taky jsem to skutečně vyhrál a vůbec mě nenapadlo, že by to bylo něco špatného nebo tak, ale najednou jsem si uvědomil, že jsme mařili čas, že jsme hodinu dělali něco, co nemá žádnou cenu a z čeho ani nemůžu mít nejmenší radost. Prostě ta výhra, žádná výhra nebyla. A v tomhle smyslu je tedy podstatné, že pro tu hru, ta hra nejenom, že jí ty pravidla tu hru teprve dělají. Bez nich by to nešlo. To není, ta pravidla nejsou jenom omezení, ale jsou také jakési zaostření na něco, které vlastně tu hru teprve dělá tím, čím je. Když si představíte, že by se ve fotbalu zrušilo pravidlo, co já vím, offside, nebo by se mohlo hrát rukama, tak by to byla jiná hra. Možná by byla lepší, to já nevím, ale byla by jiná. A spíš asi by lepší nebyla. Ta pravidla tedy řeší to, že se každý z těch účastníků se do té hry může jakoby plně vložit, nebát se dělat, co ho napadne v rámci pravidel, protože se mu vlastně nemůže nic stát. Nic nestratí, Když jsem tohle vykládal na pedagogické fakultě, jsem tam jednoho studenta, to byl profi, hokejista. A byl takový mlčenlivý hoch, přišel za mnou po přednášce a říkal, no, kdyby nebyly pravidla, tak už nemám v obě nohy. Jo? Prostě ty hry to řeší všelijak. Jo? Mějte si některé hry, ty hráče od sebe oddělej pro jistotu, jako tenis nebo volejbal. Ty je oddělí a nepustí je k sobě.
Takže jsou to hry, kde se jaksi neexistují surovosti. Ale pak jsou jiné hry, které je pustějí k sobě, jako fotbal, nebo hokej, nebo basket, které jsou více nebo méně suroví. A dokonce jsou i hry, které je přímo jako nechají do sebe mlátit, jako je box nebo judo. Tam rovnou ty lidi se chytnou jeden druhýho a teď se sebou zametou. A přece díky těm pravidlům je to tak, že ten konflikt je bez rizika, není nebezpečný a ti hráči ho, a ti hráči jsou v téhleté poloze, že aby z toho něco bylo, až ta hra nic nepřináší sama o sobě, aby z toho něco bylo, tak musí mít pocit, že toho dosáhli v rámci pravidla, že tedy ta případná výhra je nějak platná, má nějakou cenu. Že ovšem to nejde jenom o tu výhru, to je vidět na tom, že když si amatér jde zahrát tenis, tak si jako soupeře nevybere nějakého začátečníka, nýbrž vybere si někoho, kdo to umí zhruba stejně jako on sám. To jste asi zažili, to je v každém takovýmhle individuálním sportu, když se hraje u šachy nebo karty nebo tak, tak nikdo nechce hrát s někým, kdo to vůbec neumí, pak to je otrava. Ale ačkoliv byste ho vlastně snadno porazili, kdyby šlo jenom o tu výhru, tak by bylo nejjednodušší si vždycky vybrat nějaký nemehlo, nějakého ňoumu nebo začátečníka a hladce ho porazit. To ale žádný ten hráč nedělá. On si vybírá poměrně náročné soupeře a když se ho zeptáte, proč to dělá, tak vám řekne, protože si chci zahrát. Té hře je podstatné to, že ona není jenom tím výsledkem, ale je taky tou sehrávkou. Ta partie nebo ta utkání nebo ten mač je sám o sobě jakási událost, na kterou se člověk těší a kterou si jakoby užije. Že ano, je tam ta výhra, ta vidina výhry tam musí být a ti hráči se o ní musí snažit, ale není to to jediné, co v tom hledají. No a tohle všechno jsou rysy, které se z té hry přenesly v určitých dobách, se přenesly na tu reálnou společnost. A dnes se je celá řada teoretiků, kteří rozvíjejí tuhle tu paralelu mezi hrou a moderní společností. Společností, která se snaží ty své občany co nejméně omezovat a přece jim umožnit, aby ty své konflikty nějak vyřídili bez velkého nebezpečí. Samozřejmě, že na rozdíl od té amatérské hry, kde když vyhrajete nebo prohrajete, nic se neděje, tak v tom reálném životě samozřejmě, když vyhrajete a prohrajete, tak jste vyhráli a prohráli. Že to je, může jít o peníze, může jít o zdraví, může jít třeba i o život. A přece, když se do tohohle z toho podaří zavést ta pravidla, tak se jaksi ty možnosti, ty faktické možnosti se ohromně rozšíří. To je velký paradox, protože na první pohled by se zdálo, že každá pravidla tu svobodu omezují. Ale to je hodně naivní úsudek, je o tom knížka jednoho amerického právního teoretika, to je hodně naivní úsudek, protože fakticky, kdybyste se nemohli spolehnout na to, že v té hře platí pravidla, tak se budete bát do té hry vstoupit. Moc hezký příklad je silniční provoz. Když je mládenci 17, 18 a vyjde z autoškoly, tak muž může říct, že ho tady buzeruju, aby jezdil vpravo a já zrovna pojedu vlevo. Občas takové lidi na silnici vidíte a když to přežijou, tak mají příležitost si uvědomit, k čemu ta pravidla jsou dobrá pro něho. Protože ten, jakoby řekněme, ta nepříjemnost, že má jezdit vpravo, je víc než, mnohem víc než kompenzovaná tím, že se můžete spolehnout, že všichni ostatní víceméně pojedou taky vpravo. A kdyby tohodle nebylo, tak by se normální člověk vůbec nemohl na tu dálnici odvážit.
To pravidlo zdánlivě ty lidi omezuje, ale ve skutečnosti teprve jim umožňuje, aby se té hry účastnili. Právě ty dobře vymyšlené pravidla charakterizuje to, že tomu člověku dávají velké množství, velkou volnost a přitom ho chrání před těmi druhými. Tohle je totiž ta stránka svobody, na kterou se často zapomíná, že zejména v moderní společnosti, která nemá kasty, je to tak, že ty svobody, které chceme pro sebe, musíme připustit také pro všechny ostatní. Což je velmi nepříjemná věc. Člověk, udělejte si někdy doma takové cvičení, vemte si sousedy v domě nebo v ulici a teď si je proberte jednoho za druhým, jestli pak mají také mít volební právo. Přijdete na to, že většinou ne. Pani, co hází odpadky z okna, ten pán, co občas pozvrací schody a tak dále a tak dále. Ty přece nemají rozhodovat o naší budoucnosti. Ty se mají zavřít nebo přivázat někam k ústřednímu topení. Takže ten paradox té hry je v tom, že právě díky dobře vymyšleným pravidlům se člověk může v té hře chovat volně a svobodně, protože nemusí mít strach. Takže to je, přátelé, jaksi ve vší stručnosti to, co jsem vám dneska chtěl říct. Děkuji vám za pozornost a příště budeme pokračovat.